Víte, že varnou desku už můžete schovat přímo do kuchyňské linky nebo pod desku tohoto ostrůvku? Pojďte se podívat opravdu zblízka. Pohledem ze spoda v této konstrukci sice uvidíte dřevěnou MDF desku, ale reálně to, co je na ní položeno, je keramický obklad, stejně jako dlaždička v koupelně. Je to velkoformát, který může být vytvořen úplně jakkoliv na míru u společnosti TechnoArt. Ta dlaždička může být opravdu obří, stejně jako hrana, kterou si můžete nechat vytvořit zcela libovolně. V tomhle případě jsou to 3 cm, ale může mít třeba jenom 1 cm, stejně jako originální deska na pracovním stole. Technologie je schovaná v této části skřínky, to znamená zcela neviditelná. A když se podíváte sem na pracovní plochu, je tady velmi elegantně vyfrézovaný křížek. Může to být samozřejmě rámeček nebo třeba také kruh ve velikosti kastrolu, abyste přesně věděli, kam kastrol položit. No a pak už to rovnou běží. Pokud se na řešení chcete sami podívat, přijďte do New Living Centra Šafránkova 1, Praha.